právě jste absolvoval svůj první ruský den. Jste byl celých nějakých 9,5 hodin ruštině. Jak se cítíte? Dobře, jako úspěšně, řekl bych. Že jsem se ponořil fakt do toho ruského jazyka. Aha. A člověk má tendenci jako přemýšlet v něm už, což si myslím, že byl jakoby ten hlavní cíl. A to znamená dobře. Tak, to jsem ráda. Dobře, jak ještě, co z toho odnášíte z toho dne? Kromě asi nových známých, tak i novou slovní zásobu, která se teď týkala hlavně absolvování pohovoru. A spojení, které mi dělaly problémy, různý časování sloves nebo skloňování podstatných jmén, tak si myslím, že jsem to vypil, ale budu si to už pamatovat, aby to bylo správně. Dobře. Nějaké náměty na zlepšení? Co byste na tom dnes zlepšil? To nevím, jestli takhle rychle bych zareagoval. Asi možná ty videa by měly mít nějaký konkrétní děj, aby se lidi, jako jsem já, který tak dobře nemluví, ještě vždycky měli čeho chytnout. Když oni si jenom povídají, tak je to trochu jakoby bez kontextu. Jinak mi nic nenapadá, jak to bylo super. Dobře. Absolvoval byste nějaký podobný den? Určitě jo. A přivěděl byste nějaké nové téma? Asi něco, to, že jsme dneska dělali ty pohovory, tak to bylo super, že to člověk využije. Možná něco podobného takhle z normálního života i z toho rabočí, z toho už to musíte profesionálního života, jasně. Z života v práci. Nějaký porady nebo něco na ten způsob asi. Jasně. Něco takového. Fajn, tak jo, děkujem.